Ahoj Viktoriáni, vítejte u sledování videomagazínu Red and Blue na YouTube kanálu Victoria TV. V 18. díle vás opět čeká výsledkový servis mládeže a žen, ohledneme se za fotosoutěží Viktoria v srdci a vyzpovídáme našeho hosta Honzu Kopice. Honzi, ahoj, ahoj, jak se máš? Ahoj Viktoriáni, mám se dobře, teď jsme vyhráli naposled, vlastně, takže dobrý. Hele, ty seš tady půl roku v podstatě, v červnu si přišel, tak jak se ti líbí v Plzni? Tak v Plzni se mi líbí vlastně pořád stejně, už jak jsem přišel, pořád si nemám na co stěžovat, jako město hezký, lidi super, takže všechno šlape dobře. Jo, hned se zeptám, poznávají tě třeba na ulici lidi, když někdo tak někdy jako takhle pozná, jako, ale jako dobrý, že popřeju, nenadávají, tak spíš popřeju jako štěstí, ale nenadávají, tak je to dobrý ještě. Hezký, ale nakoukneme do Synotligy, já tě poprosím o krátký zhodnocení posledních dvou zápasů, což je výhra nad Spartou a výhra v Ostravě. Tak oba dva zápasy nám strašně pomohly v té lize, protože když jsme nezvládli ten zápas domácí se Spartou, když to nevypadalo v poločase vůbec dobře, když jsme šli vlastně do 10, takže tam když jsme prohráli, tak nám Sparta oskočí o 6 bodů a to už by bylo jako špatný, nebo nebylo by to ztracený, ale 6 bodů je dost, jsou dva zápasy a ještě na jaře hrajeme vlastně u nich, takže jsme potřebovali nejlépe vyhrát, to se nakonec splnilo, splnili jsme to. Vlastně celý tým bojoval, vlastně celý zápas, to byl asi jako nejbojovnější zápas, kdy jsme se nejvíc semkli, co jsem tady. Takže to byl super zápas, jsme vyhráli a teď v Ostravě to nebylo vůbec lehký, vlastně, protože Ostrava hraje vlastně o záchranu a ty týmy vlastně už do toho dávají všechno, nemají co ztratit, jsou tam úplně na dně a hlavně ten první poločas nás zkousali, bylo to vyrovnaný zápas, ale pak takovýhle zápas se vždycky zlomí tím prvním gólem, no to bylo podobný zápas jako v Brně, protože tam, když jsme taky dali prvního gola, tak vyhrajeme, ale tady jsme naštěstí neinkasovali a na druhou stranu jsme dali mi toho gola a ten zápas pak už jsme dohráli v klidu. Nakoukneme spolu i do Evropy. Když jsi přišel, tak jsme spolu na soustředění dělali rozhovor, ty jsi říkal, že si chceš zahrát Evropu. To se ti splnilo, jsme v evropské lize. Jaký to je takhle jako pro kluka, který začínal v Humpolci, jestli se nepletu, hrát Evropskou ligu? Tak vlastně jsem možná první z Humpolce vlastně dostal vlastně vůbec, takže to je dobrý, jako samozřejmě tak, když jsem začínal s tím fotbalem, tak tohle jsem jako nečekal, že se dostanu takhle vysoko do takového týmu a budu hrát Evropskou ligu, ale samozřejmě, když to přichází, tak chce ten člověk čím dál tím víc a víc, takže teď bych si strašně splnil ten cíl, abych vyhrál titul s Viktorkou a dostal se do Champions League. No. Takže se to šoupe zase. Zase o krok dál. Jedno splněno, no, ale no. Krásný sen, ne? Asi to, jako no, nastoupit v Evropě. Že to má tak každý člověk, že se vždycky chce splnit nějaký ten sen, ale že člověk už je takový, že chce vždycky čím dál tím víc, takže to mám já tak. Skvělý. U Evropy ještě zůstaneme, před námi je totiž vyhlášení fotosoutěže Viktoria v srdci a já předávám slovo reportérům a zároveň i porotcům Milanu Petrželovi a Honzovi Baránkovi. Ahoj Viktoriáni, děkujeme za všechny fotky, které jste nám poslali v soutěži Viktoria v srdci, přišlo jich více než 80 a pojďte teď s náma vybrat 3 nejlepší. Tak Viktoriáni, bylo to hrozně těžké to vybírání těch fotek, ale vybrali jsme tady s Barim 3 nejhezčí fotky podle nás. Doufám, že se vám taky budou líbit. Tak tady tohle je třetí místo, kdy kočka musela sledovat fotbal v televizi, měla asi angínu, ale fandila na plný plyn, jak je vidět, takže třetí místo. Druhý místo, tady taková rodinná fotečka, je vidět, že nám fandí i ti nejmenší. Což nás těší. První fotka Viktoria v srdci. Myslím si, že se tohle povedlo úplně nejlíp. Ta to vychytala. Vidím, že to jsou dámské ruce. Tak ta to vychytala nejvíc pro to první místo.
Sledujete 18. díl videomagazínu Red and Blue, hostem je Honza Kopic. Honzi, vezmem to po pořadě, přestoupil si do Plzně a rovnou si se přestěhoval sem, nebo si nějak dojížděl třeba? No, dojížděl jsem vlastně, z prvních pár dnů jsem byl na hotelu a asi po týdnu jsem se hned nastěhoval po standu Teclovi na byt, takže to je taky kousek od stadionu, takže chodím pěšky na tréninky a takže je to super, akorát ideální místo. A spokojený? Spokojený. Výborně, co děláš, když máš volno? Zajdeš třeba někam na procházku, kde tě třeba můžou fanoušci tak nějak jako potkat venku? Tak nejčastěji chodím do kina jako jinak, že bych někde jakoby trajdel po Plzni, to ne, jako dojdu si na kafe, že jo, na jídlo, ale nějaký procházky, byl jsem v zoo, jako ještě, když bylo teplo, ale že bych nějaký procházky po okolí Plzně, to je zatím. Co třeba v kině, co ti líbilo naposled? A chodím jako prakticky na všechno, ale nejvíc se mi asi za poslední dobu líbilo Legendy zločinu jsem byl. Dobrý. S Tomem Hardym, jo, to se mi líbí, tyhle filmy, tyhle gangsterky, takže to bylo dobrý. Výborně, určitě my o tobě víme, že si taky rád zahraješ Fifu, pořád vaříš. Vaříš i sám, nebo s kým vůbec bydlíš, jsi tady sám nebo s někým? Bydlím jakoby sám, ale dojíždí přítelkyně za mnou, ale když jsem sám, tak samozřejmě jenom skoro celý volný čas vlastně hraju, takže jo. Koupil jsem si počítač herní, takže teď to střídám s PlayStationem. A máš tam nějaký nick, nebo může si někdo proti tobě zahrát s fanoušku, najdou tě tam nějak? Já jsem řekl, že na PlayStationu mám copy 15 nick, jakoby, takže tam si mě můžou kdokoliv přidat a můžem dát souboj ve FIFA. A tady s klukama třeba z kabiny hrajete jenom, to jenom na soustředění? No, tady hrám jenom s Vaňousem, s tím to hrajeme, zrovna včera jsem, nebo předevčera jsem u něj byl, tak jsme hráli, pár zápasů jsme dali, ale to hráme spolu proti ostatním hráčům. Spolu. A když proti sobě, kdo je lepší? Taky vyrovnaný. Jo? A na soustředěních, když hrajete s ostatníma třeba? Na soustředění jsme naposled hráli s Vaňousem ve dvojici proti Koldovi a Paťa Hrošovský, myslím, že to byl, a ty jsme poráželi. Poráželi, jo. No, a taky nás nikdy porazil, ale spíš my. A co třeba Vít Beneš, s tím jste v kontaktu, hrajete jo, si? Jo, s Benem jsme pořád, no tak on streamuje vlastně no, pořád, jasný. Takže jako někdy kouknu na něj, jak mi to jde, ale jinak, jako píšem si takhle o fotbal, si píšem hodně, takže v kontaktu s ním jsme pořád. Ale a když takhle paříte, sázíte se o něco? No tak vždycky se něco sadíme, ale jako o peníze ne, spíš jakoby, tam spíš jde o to, že ten jeden ten výherce se směje tomu poraženému, ten největší. To nejlepší. No. Výborně, sledujte dál videomagazín Red and Blue, teď je před námi výsledkový servis mládeže a žen. Dobrou formu v závěru podzimní části nabírají dorostenci Viktorie do 19 let. V posledních dvou zápasech získali všech 6 bodů, když porazili Jihlavu a v tomto utkání zvítězili nad Českými Budějovicemi. Výhru 2-1 zařídil krásnými trefami Dominik Hašek. Zvedá se také výběr do 21 let, který přivezl z Liberce bod za remízu 3-3 a naposledy vyhrál nad Znojmem 1-0. Podzimní část už skončila například výběru Under 16, který vyhrál 9 ze 13 zápasů a také hráčům do 13 let. Žáci Viktorie prohráli pouze 2 zápasy, jednou remizovali a dalších 8 zápasů vyhráli. To byl výsledkový servis mládeže a žen. Honza Kopic je stále hostem dnešního dílu Red and Blue. Blížíme se k závěru. Já mám pro tebe, jako na každého hráče, i v podstatě minule na trenéra Krejčího, připravený kvíz. Odpovídej prosím tě první, co tě napadne, jo? Červená nebo modrá? Červená. Gól nebo výhra? Výhra. Titul nebo hráč roku? Titul. Jaký je pro tebe nejkrásnější místo v Plzni? Stadion. A nejkrásnější místo v kraji plzeňském? Nevím. Nevíš, nekoukal jsi za hranice města? Ten, nebyl jsem takhle v okolí. Jaký je tvůj nejoblíbenější tým na světě? Real Madrid. Kdo je podle tebe pan fotbalista? Vaňous. 10 nebo 12? 10. A umíš zpívat? Ne. Neumíš? Ne. Ani si jako nezaspíváš? Jako nikdy si zaspívám, ale neumím to. Bez prše třeba? No jako to si zaspívám, ale vím, že to neumím. A poslední, máš 5 slov, už jsme to trochu nakous, popiš Ondru Vaňka. Náladovej, fotbalista, kamarád, veselej, smutnej. Náladovej, no. Honzi, já tě hrozně moc děkuju, že jsi přišel a stal jsi se hostem studia 18. dílu videomagazinu Red and Blue, měj se hezky, ahoj. Taky, ahoj. S vámi se těšíme, ať už to bude při dalším zápase tady v Dusan Aréně s Mladou Boleslaví, anebo u dalšího dílu. Čau. Ahoj.